Dabuje se už šestá série nebo nový speciál The End of Ladybug? To je otázka, která nás trápí jen několika málo dní. Od 9. dubna se nám od režiséra anglického dubbingu Ezra Weisse. Ten na svém Instagramu dropuje sice jen několika málo střípků z dubbingu, ale to nám stačí. Sám Ezra v příspěvcích uvádí, že něco z kouzelného se děje. Co to je a co to znamená, o tom si povíme v tomhle dnešním videu. Jak asi víte, šestá série je zárohem, ale či je dopsaná a animace je v plném proudu, to však neznamená, že by se nemohlo dubovat, jak tomu bylo kdysi teď a i dávno. V dubbingových studiích je to tak, že se může epizoda dubovat, i když není doanimovaná. To by tedy znamenalo, že se tedy už první díly šesté série třeba dubují, nebo se může dubovat speciál The End of Ladybug. Tento speciál má vyjít někdy v srpnu tohoto roku, také bych asi sázel na to, že by se dubbing dělal k tomuto speciálu. No a kdo všechno dubuje? Tak dubuje Christian Lee, anglická dabérka Marinette a Berušky. Poté je tu Bryce Pippenbrook, který dubuje Kocoura v angličtině. A poté i Sabrina Weiss, která nedabuje konkrétní postavu, ale několik v seriálu. Jsem fakt zvědavý, koho nám ještě představí, že se dubuje. Po té pauze se tu ještě něco kuchtí, takže jo, je na co se těšit. A co se týče dabování, tak se může dabovat třeba nějaký nejmenovaný projekt. A ano, mohl by to být nějaký nadcházející speciál, třeba o kterém víme, anebo třeba je to nejmenovaný projekt. No řeknu vám, že i já jsem dost zvědavej. Dle mé teorie se to může jednat o to, že se tedy dabuje speciál The End of Ladybug. Přeci víme, že tento special má premiéru někdy v srpnu tohoto roku a bude předcházet na šestou sérii, či i navazovat na finále páté série, tak by asi nebylo od věci nedělat dubbing o 4 měsíce před vydáním. Pokud se teda dubuje o tomto speciálu, tak scénář je třeba už hotov a vlastně i možný speciál nemusí být hotov jako hotov, ale je třeba v poslední fázi dubování a i animování. Ale řeknu vám, když jsem fakt zvědav, co se aktuálně tvoří, já vím, že tohle video je krátké, ale informační, takže vlastně na té stopáži nezáleží. Já jen tedy doufám, že se vám video líbilo a především vaše otázky mě potěší, protože informační videa jsou základ, který budu tvořit ve velkém množství. A jo, jsme na konci tohoto videa. Pokud mě případně nesledujete na mém Instagramu, tak určitě doporučuji, vydávám tam jak produkci o nových videích, tak i novinek z nadcházejících speciálů či série. A pokud nejste na našem Discord serveru, tak doporučuji, abyste se přidali. A pokud vás teda baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. No jo, ale co to je vlastně členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám v podobě vašich lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou třetí úrovní Mistra Mirákul. A snad se ti členství bude líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.